Vysočina hostila mezinárodní cyklistické závody. Od čtvrtka do neděle bylo pro více jak stovku silničních cyklistů připraveno 5 etap závodu o délce přes 500 kilometrů. Úvodní etapa byla v okolí Nového Města na Moravě. Další den zdolávali cyklisté trať kolem Bystřice nad Pernštejnem. Další 3 etapy měly start i cíl v ulici Brodská ve Žďáře nad Sázavou. V sobotu na Borce silniční cyklistiky čekali hned 2 závody. Nejdříve překonávali téměř 100 kilometrů v dopolední etapě. Potom byla na programu časovka směrem na Velkou Losenici. Máte za sebou 5. etapu Vysočiny 2009 a jste celkovým vítězem. Jaká etapa byla nejtěžší? Tak nejtěžší byla určitě 2. etapa, v který jsem zaútočil a vlastně rozhodnul závod. A jaké jsou aktuální pocity po poslední etapě? Tak jsem šťastný, že jsem vyhrál, to je jasný, unavený a jsem rád. No. Poslední 3 etapy měly start a cíl tady na Brodské ulici ve Žďáře nad Sázavou a vy jste mi prozradila, že jste tady na té ulici dokonce vyrůstala, je to tak? Ano, je to moje, dá se říct, rodná ulice, odtud jsem chodívala z nedalekého domu do školy každý den na základní školu, tak teď právě tak nostalgicky myslím na to, kolikrát jsem touhletou ulicí šla a jak jsem tady vyrůstala, jaká to byla doba. Přece jenom jste tady kvůli předávání cen u cyklistických silničních závodů. Jaký je váš vztah k cyklistice? Tak u nás nejlepším cyklistou je můj manžel, potom hned 2. můj syn, 3. můj vnuk a já jsem někde až úplně za všemi ostatními, ale za to mám jeden primát a to mám úžasné starobylé kolo, které asi by už patřilo skoro do muzea, je po mé tchýni, úžasný stroj, nemá přehazovačku, takže proto jsem v tom pelotonu vždycky zcela zaručeně poslední, ale je to nádherný kousek, tak se ho nemůžu vzdát.